co dělat, když se moje dítě vzteká ve chvíli, kdy mu v něčem bráním. V první řadě je asi potřeba říct, že zabránit dětem v ohrožování sebe nebo ostatních není něco, co by bylo v rozporu s respektujícím rodičovstvím. Když použiju svoji univerzální radu, chovat se k dítěti vždycky se stejnou úctou, s jakou bych se chovala k váženému příteli, k dospělému, kterého mám ráda, tak tomu bych taky chtěla zabránit, aby ublížil sobě nebo jiným lidem. Jak moc na to mám právo, to je zase jiná otázka. Mám právo dospělýmu zabránit v sebevraždě, když se pro ní rozhod? To už je zase na jiný text, jenom otázka k zamyšlení. U dětí bych teda pravděpodobně volila trochu jiný slova a přístup než u dospělých, ale nejde tolik o konkrétní slova, ale o moje nastavení, o úctu a respekt. To, že děti jsou taky lidi a zaslouží si stejnou úctu jako dospělí, neznamená, že děti rovná se dospělí. Zejména malí děti potřebují od nás dospělých větší podporu, protože ještě nejsou schopní regulovat svoje emoce a chování a postupně se to učí, jak jinak než od nás. Proto stojí za to být jim dobrým vzorem. Takže ke konkrétní situaci. Nechci, aby moje dítě jedlo psí hovínko, třeba. Je dobrý si říct, že jsem to já, kdo nechce, že já se bojím, že to dítěti ublíží. Je to podle mě dobrý proto, abych nesklouzla k tomu balit své požadavky na dítě do v uvozovkách dělám to pro tvoje dobro. Myslím si, že je fajn si přiznat, že všecko, co v životě děláme, děláme kvůli sobě. Pomáhá to nefungovat v módu mentality oběti. No a tak řeknu něco jako, prosím tě, tohle fakt nejes, je to psí hovínko, vykakal to pes ze zadku, jsou tam bakterie, bojím se, že by ti z toho mohlo být špatně. Je úplně jedno, jestli moje dítě třeba teprve dvouletý ví, co jsou bakterie nebo ne. Mluvím takhle s dětma od miminka, protože jde o způsob komunikace. Děti postupně díky rozhovorům a interakcím pochopí, co všechny možné slova znamenají. No tak vezmu hovínko třeba do papíru a vyhodím ho, nebo vezmu dítě do náruče a odejdu s ním. Není to pro mě komfortní ani ideální řešení, ale na lepší jsem nepřišla, třeba s nějakým přijdete vy, tak mi dejte vědět. No, tak dítě se začne vztekat, některé děti se třeba i válí po zemi, křičí hodně hlasitě, kopou kolem sebe a podobně. Jediný, co jde v tuhle chvíli dělat, a dítěti ještě víc neubližovat, protože ono cítí v tu chvíli velkou bolest, frustraci, zklamání, prostě je nešťastný. Jediný, co jde dělat, je bejt s ním. Pokud nevíte, co říct, klidně bejt potichu, jenom tam bejt účastný, bejt tam pro něj, když bude potřebovat. Nechat emoce proběhnout, potvrdit je, klidně zkusit odhadnout, co zrovna cítí, aby se v sobě postupně vyznalo a později vám dokázalo říct, co ho trápí. V první řadě je ale potřeba pracovat na sobě, abych dokázala v těchto chvílích zůstat v klidu sama. Mně to trvalo mnoho let, až teď s třetím dítětem to umím, pokud zrovna sama nejsem ve velikém stresu. Pochopit, že nic z toho dítě nedělá schválně, prostě v tu chvíli autenticky trpí a neumí to ještě vyjádřit jinak. Volá o pomoc, neumí ještě regulovat své emoce a chování, potřebuje nás, abychom mu s tím pomohli. A to uděláme nejlíp tak, že jim budeme postupně pomáhat vyznat se v sobě. Vrátím se k tomu, co v tu chvíli dělat. Nechat proběhnout emoce, objímat, když potřebuje a chce, bejt s ním. Později, když se uklidní a dokáže vnímat, že v afektu nefunguje neokortex, nemá smysl něco vysvětlovat. Tak později popisovat situaci třeba. Chtěla jsi moc skákat na gauči, ale já jsem se bála, že si ublížíš, tak jsem tě nenechala a to tě rozlobilo. Plakala si a křičela, byla jsem u tebe a když si chtěla pochovat, objala jsem tě. Pak si přestala plakat a teď si o tom povídáme. Je úplně jedno, že dítě třeba nerozumí všem slovům. Pro něj je popis situace důležitý kvůli zpracování traumatického zážitku a právě k tomu, aby později samo dokázalo popsat, co se děje v jeho vnitřním světě. Také je fajn pamatovat na to, že dítě není špatný. Žádný dítě nezlobí schválně, dokud mu k tomu dospělí nedají důvod. Naprostá většina takzvaného zlobení je prostě reakce dětí na to, že jejich potřeby nejsou naplněny. Je to volání o pomoc. No a jako poslední, nebo právě první, bych se zamyslela nad tím, kolik z věcí, které zakazuju, bych vlastně mohla s klidným svědomím nechat bejt. Já se takhle hodně posunula ve chvíli, kdy mi přestalo záležet na tom, co si kdo o mě a mojí výchově myslí. A taky můj druhý muž mě posunul, on je velký kliďas. Moje nejmladší dcera sbírá třeba ze země fakt hrozný věci, často si je blesku rychle strčí do pusy, než stihnem zareagovat a v životě nebyla nijak vážně nemocná. Uvědomila jsem si, že spoustu věcí jsem dřív dětem nechtěla dovolit z nějakých nesmyslných důvodů, takže si hodně a často přemýšlím nad tím, proč vlastně dítěti v něčem vůbec bránit. Spíš se snažím nebránit v ničem a řešit prostředí okolo, aby děti neublížily sobě nebo někomu jinému.